Uvidíme, Ček je teď na telefonu. Já vás zdravím, hezký den. Dobrý den. Jaký byl hlavní motiv toho, že jste pana Březovského z čela tohoto ústavu odvolal? Protože vy jste uvedl několik důvodů, tak se ptám, který je ten úplně Já nemůžu říct jeden jediný důvod, řekl bych tři zásadní důvody a ten poslední pro mě byl takovou poslední kapkou. Jestli dovolíte, já je zrekapituluji. Za prvé to byla pomalá činnost samotného úřadu jako takového, která vede k tomu, že nejsou dodržovány lhůty předseveňování léčiv a v konec konců to vede k vyšším nákladům systému zdravotního pojištění za léčiva až v řádu stovek milionů korun. To je první důvod. Druhý důvod, na který jsem narazil již minulý týden a kvůli kterému jsem byl dokonce interpelován v parlamentu, je podle mě plýtvání s veřejnými prostředky, protože vypsání PR zakázky za 20 milionů korun včetně DPH několik dní před nástupem nového ministra zdravotnictví nemohu považovat za standardní a racionální v dnešní době. No a konečně třetí důvod, a to je zatím jenom podezření, bude v SÚKLu následovat hloubková kontrola, jsou tady indicie, že se připravuje vyvádění peněz v oblasti IT zakázek v řádu desítek milionů korun. To samozřejmě se musí potvrdit tou vnitřní kontrolou. A posledním důvodem je pan ředitel Březovský, kromě funkce ředitele Státního ústavu pro kontrolu léčiv, vykonává i funkci ředitele centra transplantací a já jsem rád, že teď bude se plně věnovat těm transplantacím, protože je vidět, že když člověk vykonává dvě funkce najednou, tak to prostě nezvládá. Což platí pro Michala Haška? Toto nemá s Michalem Haškem nic společného. Dobře, tak ale beru to tak, že ten čtvrtý důvod je spíše za závorkou. Hlavní důvod je ten, nebo nejbrizantnější důvod je ten, který se zmiňoval jako třetí v pořadí, tedy podezření na vyvádění nebo na potenciál vyvádění peněz na IT zakázky v tomto úřadu. Chápu to správně? Já bych řekl, první důvod je dlouhodobý, ten SÚKL kvůli tomu dlouhodobě kritizují, to je znamená ta pomalá činnost a zbytečné ztráty systému veřejného zdravotního pojištění. Poslední dva důvody jsou novější, to je ta PR zakázka za 20 milionů korun a to je to podezření za přípravu vyvádění veřejných peněz v oblasti IT zakázek, ano. Zní to trochu znepokojivě. Podáte trestní oznámení, protože pokud takto hovoříte o potenciálu k vyvádění peněz, zdůrazníme, vyvádění peněz má v českém politickém žargonu docela výraznou údernou sílu, tak by bylo možná logické podat trestní oznámení. Pane redaktore, já samozřejmě nemohu teď vyloučit nic. Já jako ministr zdravotnictví jsem byl lidmi zevnitř ústavu informován o tomto podezření. Já jsem tam zatím neměl možnost nějakým způsobem si to potvrdit. Výsledkem bude, jednak je tedy nový ředitel, který má zabránit čemukoliv v tomto ohledu a výsledkem bude hloubková kontrola. Já samozřejmě v okamžiku, kdyby bylo potvrzeno podezření na trestný čin, tak dostojím svým povinnostem. Nemělo to pořadí být naopak. Nejprve tedy jste se dozvěděl o takovýchto potenciálních podvodech nebo vyvádění peněz. Potom jste měl pořádně zjistit, možná i podáním trestního oznámení, jestli to tak skutečně je, a teprve potom odvolávat pana ředitele? Já si myslím, že určitě ne. Já si myslím, že první je moje personální kompetence a těch důvodů je víc než dost. Já jsem už je uvedl. To, že jsem konal takto rychle, byl ten poslední důvod. Ale myslím si, že těch kritických věcí k SÚKLu jsem už měl dlouhodobě dost. Ale ani smítko pochyb o tom, jestli takto brzy po nástupu do funkce děláte správnou věc, jste neměl, když jste odvolával pana ředitele. Ani smítko pochybnosti určitě. Jak prosím máme rozumět větě, kterou se také zmiňoval, možná je to pátý důvod, anebo něco úplně jiného, kterou se zmiňoval v souvislosti s touto personální změnou. Vy jste řekl, že tuto klíčovou instituci českého zdravotnictví byste rád viděl jako pružnější a pod větší kontrolou státu. Co znamená větší kontrola státu v případě Státního ústavu pro kontrolu léčiv? No to je přesně to, co jsem zmiňoval hned na začátku. To znamená, že je třeba, aby byly dodržovány pravidla, aby byl dodržován správní řád, aby přeceňování léčiv, které ústav má dělat a které v těch lhůtách nedělá a které způsobují systému náklady navíc za stovky milionů korun, prostě zmizelo. To je přesně ono. Přeceňování léčiv, schvalování léčiv pro český trh, není to vlastně technokratická úřednická věc, do které nemá ministr a politické strany co mluvit, anebo berete logicky, že to je politikum a stojíte si, jste ochoten obhájit si to, že to je politická věc? Pane redaktore, já dělám své povinnosti, které vyplývají z
mých kompetencí jako ministra. Je to samozřejmě čistě technokratická věc, ale je evidentní, že ta technokratická věc nefunguje, že Státní ústav pro kontrolu léčiv si neplní své povinnosti a pak já jako ministr zasahuji nikoliv jako politik, ale jako státní úředník. Mimochodem, váš předchůdce pan Holcát říkal, že teď tuším zmiňoval Čínu, že v Číně je šéfem tohoto úřadu sám ministr. Něco takového byste zavedl v České republice? Já si nemyslím, že česká veřejnost je naladěna tomu, aby se zvyšoval počet ministrů. Ne, mě šlo spíš o to, jestli ke svému portfoliu si nechcete přibrat to, že byste přímo řídil tento úřad. Ne, určitě ne. Já budu jenom trvat na tom, aby si úřad dodržoval své povinnosti, aby šetřil veřejné prostředky a aby nebylo ani stéblo pochybností o tom, že se tam neděje nic nekalého. Na toto chci dohlížet. Budoucnost, dejme tomu necelé 4 roky, které možná jsou před vaší vládou a před vámi v čele tohoto rezortu. Kdybyste měl říct si jedno téma, které považujete za absolutně klíčové v oblasti lékové politiky, farmacie, medicínských preparátů a podobně. Já bych řekl, že to téma, pokud se bavíme o lékové politice, že by měla být konečně jasně stanovená dlouhodobá strategie lékové politiky v České republice, což se neděje, s tím souvisí samozřejmě i to, abychom šetřili za léčiva, ale s tím souvisí to, aby například nám reexporty neohrožovaly dostupnost léčiv a abychom v tomto měli dlouhodobě jasno. Ty reexporty, prosím, objasněte to, protože to zmiňoval i pan Holcát. Jak je možné v podmínkách volného trhu, v podmínkách absence hraničních kontrol nějak postihovat reexporty, tedy vyvážení již jednou prodaných léků z České republiky? No, já si myslím, že to možné je, protože samozřejmě Evropská unie je založena na volném pohybu služeb a lidí. Nicméně na druhé straně Evropská unie uznává, že dostupnost léčivých přípravků je klíčovou potřebou každé země a dává v tomto případě možnost tento volný trh regulovat. A myslím si, že v tomto jsme také zdaleka nevyužili všech možností, kterou nám právní řád dává a já budu trvat na tom, abychom to využívali mnohem více. Ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, děkujeme za váš čas. Naschledanou. Naschledanou.